Já jsem se teda dostala do fáze, kdy jsem se klepala, každý čekal, co udělám, jestli mu lisknu, nebo jestli s ním zatřepu. Podle mě jako se vybízelo jako, ale to, co se bude dít, jsme všichni čekáme, prostě co uděláš. Jsem ráda, že je to všechno za náma, když se jako na to vzpomenu, že vlastně se takhle málo viděli v tom důležitém věku, tak je to stejně hrozně smutný. Ale v autě potom seděl a říká, maminko, prostě, aby se ti chtěl omluvit, já tě mám tak rád a prostě, že o tom mrzí, tak já samozřejmě... Peťa taky, zaleskly se mu oči, víš, jak jsme tak byli oba dva z toho na měko, no. Ta Praha je pořád taková, že tě to drží pořád v nějakým jako rytmu, jo. Tady už mám strach, že kdybychom se přestěhovali jenom sem, tak ze mě bude prostě taková ta stará povyslá prdel, když to tak řeknu. S novým školním rokem startují i nové mámy sobě a první mámou, která přijala pozvání, je modelka a máma čtyřletého Jiříka Anet Wignerová. Anet, ahoj. Ahoj. Ale teď jsem se dozvěděla, že ty nejseš Aneta Wignerová, ty seš Aneta Kolečko Wignerová. Ano, Aneta Kolečko Wignerová. Máš o kolečko víc už? Už jsem tam, ano. Už jsem tam, už mám o mnohdy i o víc koleček víc. Jako. A nepoužíváš to vůbec? Hele, moc ne, moc je, jako, tak ono se na to těžko zvyká. Těžko se na to zvyká, ale jako snažím se tak říct ty dvě příjmení je takový, mám pocit, jako, že tím člověka nějak zatěžuju a nevím, no, těžko se mi na to zvyká, nějak mi to nejde přes pusu úplně. Jako když už seš v té praxi, tak bych volila asi jenom jedno to příjmení, ale moc to v praxi teda nepoužívám, moc se jako lidi na to neptají. A nestydíš se za něj, ne? Jež to určitě ne, já jsem vždycky chtěla, si myslím, že žena by měla vždycky si vzít příjmení svého muže, když se ho teda bere, tak je to takové i jako poděkování a přijmutí toho jeho jména, já si myslím, že to je takové jako pěkné. No, nicméně, pojďme teda, to byla taková odbočka na začátek. Odbočka. Prosím tě, prázdniny jsou u konce, tak jaký jste je měli? Měli jste spíš rodinný nebo pracovní? No, hrozně to uteklo a já musím říct, že jsme si to užili hodně. My jsme byli vlastně s Petrem, jsme měli takovou svoji jako výletnickou, takže jsme byli v Itálii na Sicílii, kterou jsme tak nějak si projeli, takže hodně i turistický to bylo a takový jako sluníčko tohle, takže to bylo hrozně fajn, ale musím teda říct, že i náročný, jak bylo takový vedro. A Jiříček byl u babičky, prostě skoro 14 dní, takže si to taky užil a bylo úplně jako v pohodě, taky jsem si říkala, že to zvládne 14 dní, ale minulý rok už jsme byli v Americe a byl u mamky 3 týdny a taky to zvládl, takže tam je mu dobře, já vždycky říkám, že u těch babiček, tak to je takový jako, jak kdyby si byl s někým z té rodiny, že jo, tak je to takový vždycky fajn. Tak jsme si to užili moc a byli jsme tady právě na baráku, kde vlastně natáčíme, takže tady jsme velmi rádi a zase zpátky do takového procesu trošku, ale už se na to těším. Teď mimochodem slyším, jak kluci nahoře dupou, takže no, Peťa s Jiříkem jsou tady nahoře. Peťa možná cvičí, to takhle občas, jako když slyším, tak jde možná cvičí a Jiřík ho doprovází určitě nějakým svým vyprávěním nějaké pohádky. To zní velmi idylicky. Ale jste takhle často... Představ si to. Jo, úplně si to vizualizuju. Jste takhle často ve třech, já čerpám z Instagramu, tam to vypadá, že ten čas hodně trávíte. Jako... No, někde jsem četla, že prostě jako všude dávám jenom svůj idylický vztah, ale prostě to tak je. My tady vlastně jako nic jiného nedávám, než nás tři, co jsme. A občas vlastně jsou tady, co občas. No, 10 dní vlastně v měsíci máme ještě Petrovi syny, který má z prvního manželství, takže ty tady jsou, takže se to tak hezky rozplyne na tom baráku, takže jo, jsme vlastně pořád a jsme velmi rádi všichni tři spolu, jako snažíme se ty aktivity dělat vždycky tak, aby jsme tam mohli být všichni. Takže není to tak, že bychom mývali ty ponorky a potřebovali někam zmizet. Neříkám, že to není fajn, jako když to je, že se někam člověk jako otvrkne, ale jsme rádi společně. Jsi zmínila ty děti, jak jsou starý vlastně kluci? Kluci mají 10 a 13. 10 dní v měsíci si říkala, že tu jsou, tak to je docela jako část života pro vás všechny, tak jak spolu vycházíte, když tu jsou? No tak je to teď takový, co vám budu, no tak jsou teď takovým, že hlavně ten jeden má 13, že jo, tak to už je taková puberta a ten ho trochu dohání, aby asi ta puberta ho taky už jako neopomněla. Takže jsou takový živý a dost upřímní, takže už nejsem tak ambiciozní jako dřív a spíš, že nechávám tak jako žít. Myslím si, že to je takový asi můj takový nějaký obranný mechanismus. Občas takový ty upřímnosti člověk už nechce slyšet, takže se moc na nic neptám. A hlavně, aby bylo o ně postaráno, dostali najíst a prostě, aby se tady cítili dobře
A když budou mít chuť, tak jako ví, že jako za mnou přijít můžou, ale to oni opravdu jako nedělají. A nestaží si o nějakou výchovu teda? Ne, to vůbec. A to mi ani nenáleží, tak od toho je tady Petr. A jako nějak se snažím jako udržovat nějaký jako řád tomu, aby si prostě po sobě ustlali postel a trošku něco jako... Ale snažím se, aby to takový měli, že když už se jim to v životě stalo a prostě jsou v oddělených prostě rodinách, tak aby se tady cítili prostě jako doma a tak se snažím, aby to tak měli. Jako. A nesnažím se opravdu dělat žádnou druhou matku a ani jsem to nikdy neměla v plánu. A s Jiříkem vychází dobře? Jo, já si myslím, že jo, tak ten věkový rozdíl je tam velký, tak samozřejmě Jiřík jako je občas jako obtěžuje různýma věcma, jako, což chápu, že jo. Že tam přijde prostě s nějakýma jako hračkama, nebo ano, že tady naše mucha kamarádka, mám tady plácačku, nebojte se, za chvilku to přijde. Když mě bude dlouho píp, tak ji bohužel budu muset v přímém přenosu prostě, tak já jsem říkala, že když ji tak jako jenom přispíme trochu. Tak jo, že bychom jenom tak jako plácli. Ale prostě... říkala, že hodně nerada ubližuje zvířatům, no, včetně much, říkala. No, učím to svého syna taky, jo, prostě jako, jsme se spolu bavili, že mi donesl myš prostě v ruce, takhle ji mačkal, prostě já jsem z toho infarkt málem. Mrtvou myš, kterou kočka prostě se přišla pochlubit, když říkají, je, máme plíšáčka. Tak já se mám dostat infarkt. Ale to je taková jako no. Takže moucha tady, že jako tyhle věci k tomu baráku patří a prostě to je zrovna jedna z nich, no. No takže zpátky k Jiříkovi s klukama. Takže vztah mají dobrý. Já si myslím, že jsou jako cajk, jako že jako tak jako berme si to, že jsou od sebe o dost a myslím si, že to je dobrý. Mlátí se akorát a všechno je to takový jako nový. Tak jsou to kluci. Vy? Jsou to kluci, no. Já to, myslím, tak pro mě to je nový, jako já jako holka, jako mít v baráku prostě 4 kluky, je to takový jako jiný, no. Jako spoustu věcí prostě člověk vidí poprvé, když to znáš, máš syna, manžela. Ano, taky jsem viděla některé věci poprvé. No, to je ale je fakt, že teďka u Freddyho, jako u miminka, jako... Ty věci mám tak jako víc prostudovaný. A musím říct, že některé věci zase vidím poprvé. No, to víš, jo. Čověče. No, ty už máš za sebou, ty už to jako svědíkem. Některé věci už dám za sebou. No. Ve vaně a tak a různý takový. Ale to už se naučil určité věci dělat sám. Tak. Ano, výborně. To je zase já mám ještě před sebou. Jo, to mám před sebou. No, prosím tě, my jsme aktuálně, ty jsi to říkala u vás na baráčku, tady, jak ty říkáš, na vesnici. Na vesnici. Nicméně, já jsem si myslela, že to tady na chatu. Přímo máš i jako hospodu, jako to máš přímo takový, jako když vykoukneš z okna, tak vidíš, když tam už dlouho ozývají takové ty zvuky, tak prostě můžeš vylít z baráku, vytáhnout toho chlapa a... přitáhnu do domu. No a je to teda asi hodina za Prahu. Já jsem si myslela, že jedeme na chatu a ty jsi mi vysvětlila, že vlastně tady bydlíte. Víš co, scháněli jsme chatu původně a taková nějaká, že dřív jsme jezdili přes vlastně bývalou ženu, tam měla nějaký známý, tak jsme jezdívali k ním na chatu, jakoby na Orlík, kde jsme se to vždycky vzali na 2 měsíce do nájmu. A prostě říkali jsme si, že to nějak skončilo, takže bychom chtěli nějaký barák, něco, kam můžeme se schovat. Přesně, nějakou tu chatu, no, tak z toho vznikl barák, představ si. Takže to takový, všechno tak, jak má být, je to hezký hrozně, já jsem ráda, já jsem si to přála jednou mít prostě baráček a pryč od té Prahy. Ale zároveň žijeme i v Praze, kde bydlíme a pracujeme, takže je pořád jako člověk v režimu, tady si člověk přijde tak trošku oddychnout a zase si jako uvědomit nějaké věci a zase pak do té Prahy. A... Takže jsem ráda, že máme obojí, že si to takhle můžeme dovolit, protože ta Praha je pořád taková, že tě to drží pořád v nějakém jako rytmu. Jo? Tady už mám strach, že když jsme se přestěhovali jenom sem, tak ze mě bude prostě taková ta stará povyslá prdel, když to tak řeknu. Jak víš, jako, tak už se tím moc nic nechce, prostě jenom se hláduješ těma buchtama, který prostě děláš pro všechny. A... Mimochodem, upekla nám skvělou bábovku. Ne? A ty hrozně pečeš, vaříš. Jo, tak kluci to mají rádi, tak to je jediná taková pochvala, kterou dostanu. Tak se snažím víc stříct. Tak jako ta bábovka k tomu baráku patří a každý si to ráno zobne a máš takovou rychlou snídaní. No. Nebo jakoukoliv buchtu ráda peču, vařím, když na to mám čas. Jsem si vždycky chtěla starat o svoji rodinu a tak doufám, že se to daří. No a se to dělá líp prostě, no. Ano, chápu. Má to ten feeling, viď? Venkovský. No. Hele, a... Občas tady přijímám ještě tady takové jako družstvo, přímo statek, takže tady máš jako kravín obrovský přímo za barákem, takže když je vývoz kravína, tak prostě zavíráš všechny okna, že to je smrad, že to je... To je síla, jako. Nejlepší bylo, já jsem dělala nějakou spolupráci na vony tyčinky a prostě se tady vyvonila a kolem projel prostě ten traktor s tím hnojem.
prostě úplný smrad, jak to úplně vůbec jako dohromady nešlo. Říká se, že to by byla skvělá reklama, jo, ale nevím na co teda. No. Přebyly to tyčinky, oni? Hele, jako, jako bylo se to trochu, bylo to takový, jako dohromady to bylo dost divný, jako takový balans. No. Hele, a máte to třeba jako pane na pane, tady Prahu a chatu nebo z časově? Jo, vždycky, když je trochu volněji, tak odjedeme sem, já tím, že vlastně dělám i dost Instagram a mám tam spolupráce na Instagramu, tak samozřejmě ty věci můžu natáčet, dá se říct, kdekoliv a ty věci se mi samozřejmě natáčí líp tady. Protože v ty pražském bytě to máme trošku stísněné, ale zase budeme se stěhovat, už to bude zase v pohodě, takže. Ale více jsme a rádi jsme tady. Hmm. A Jiřík má vlastně i dvě školky, což mě zaujalo, že má teda jednu tady, jednu v Praze. Ano, tady má státní, tady chodí prostě do školky, tady má jako státní děti, to asi blbost, ale prostě tady se za tu školku neplatí tolik jako v Praze. Tam si za to jako připlatíme, ale zase na druhou stranu vyjdou nám vstříc, je to vlastně flexibilní k naší práci, která je taky taková, že to nemá nikdy úplně časové ohraničení, takže jsem ráda, že si to taky můžeme dovolit a je to takový jediný vlastně nadstandard, který vlastně jako v tomhle máme, že platíme prostě tu školku v té Praze, aby jsme mohli prostě dělat tu práci, kterou děláme, no. A do školky to nešlo taky, bylo plno a já jsem tam snad 14 dní předtím to začala řešit, kdy ty školky byly plný, takže jako tehdy jsme to vlastně, jsem to zkusila dost pozdě a vůbec mě nenapadlo, že s tím takový, že to musíš mít už jako hodně dopředu a myslela jsem si, že prostě se to jednou, teda 14 dní předtím nějak přijde, zeptáš se, jestli mají místo a to takhle nefunguje, takže. Ne, nefunguje. Takže jsme zkusili rovnou tu soukromou, že to bude třeba na pár měsíců a už tam chodí celou dobu a myslím si, že je spokojený. Tak byl hodně nemocný celý ten rok, byl na operaci s mandlem a operace toto, byl uchrblaný, bylo to hrozný, muka spací, prostě ne, po té operaci je všechno krásný, jo. To je jako opravdu, ta operace to bylo takové, já jsem se tak hrozně bála, jo, že bude to dítě do celkový narkózy, ale bylo to tak jako dobrý pro něj, že se konečně vyspí a měl opravdu takový ty chvilkový, že prostě ti vypne, prostě se říkají nějak ty minutový prostě komaty v tom spánku, prostě, že ne, prostě upadneš, jo, pak zase chrápeš a pak zase upadneš, takže on to měl jako hrozný, přes den byl úplně mrtvý, takže ta operace to hrozně jako zlepšila, takže v té školce skoro nebyl. Na nosních mandlích byl teda. Na nosní a má ořízli i ty tady ty spodní. No. A jakože byl hodně nemocný, tak si... Byl dost nemocný, ale hlavně hrozně chrápal. Prostě vůbec se s ním nedalo, jako i pro ty lidi to bylo hrozně obtěžující. Jsem večer, jsme pak jako blbě spali a on právě měl tady tyhle sty, že opravdu jako mu vypínal, prostě nedýchal, jo, třeba 30 vteřin, jo, a úplně to bylo hrozný, no. Takže v určitým věku jsem řekla, že to jako ze zdravotních jako důvodů, jako i potom doktor říkal, že vlastně ten prostor, že se diví, že vůbec jako dobře jedl, jo? Že to bylo tak všechno veliký, že prostě mu to muselo být jako hrozně blbě. Že jak se s tím narodíš a furt se to tak nějak zvětšuje, jak se na to přirozeně zvykneš, jo? Ale bylo to děsný, takže tohle to bylo opravdu, fakt jsem se bála, to malinký tělíčko celý, prostě musíš jít do narkózy celkové, jo? Takže to bylo fakt jako hnusný, ale... Opravdu, to se jako najednou se probral úplně jiný chlapeček, šťastný, prostě výborně spál, prostě to má úplně energii, takže jako díky bohu za to, že to dopadlo dobře. A tu operaci a narkózu jste zvládli dobře? Všechno zvládlo dobře, no, všechno úplně jako, já jsem se toho teda bála určitě víc, než jako byla asi potřeba, ale jako, to, jako vždycky to je prostě riziko, nikdy nevíš, takže to tam bylo jako... zdůvodněný dobře, že ten stres byl velký, že jsem pořád váhala, aby prostě přece jenom, že se to píchnout blbě, ta narkóza, cokoliv, můžu mu tam něco uštípnout. A on se fakt probral, byl celkem jako v pohodě po té narkóze, jo, taky oblblý, byla to celkem legrace. Hele, a když se vrátím k těm školkám, jemu nějak nevadí, že střídá kolektivy? Ale ne, to jsem si taky myslela. Myslela jsem si, že to bude jako horší, ale vlastně ne. Ale tím, jak on není moc ustálený nikde, tak vlastně jako nemá úplně takový to těšení. Jo. Takže já věřím, že tento rok se to jako víc zlomí, bude tam víc s těma dětma, víc na ten kolektiv zvykne. Jo. Že tam to bylo fakt ten rok takový nemocí a provirovávání, jak se říká. A že tento rok už bude cajk. A ty si říká, že chodí vlastně už rok a půl, nebo už chodí? Rok a půl, no. A jaký byly ty starty teda ve školce? Hele, dobrý. Jo, nebyl žádný brek. Musím teď jako nějak vzpomenout. Brek je spíš byl teď, tím, jak byl málo zvyklý na ty děti,
tak prostě to bylo takový, že vždycky brečel, zamávala jsem na kameru a bylo to cajk, jako cajk, co to mám za slovo, proboha, kde jsem to tam vzala někde, cajk, jako to jsem snad nikdy ani nepoužila. A bylo to v pohodě, takže nemáme to moc. Tohle to moc nemáme, ale jako je to vždycky na tom startu a pak prostě rozloučení, on ví, že jsem tam zamávala, že pro něho přijdu, je tam takový to, že si s ním dost povídám o tom, aby jako věděl, že ho tam nikdo nenechá a to nějak uklidní. A vy jste na sebe hodně fixovaný, si říkám, nebo jak to máte? Já si myslím, že dost. Fixovaný jsme na sebe určitě hodně. Hodně jsme toho spolu prožili a jako je vlastně dítě pořád se mnou. Jo? Vlastně i takový, já jsem si občas říkala, že on si občas hraje na takový ty sněhurky, já mám na takový ty ženský postavy a dost jsem na to, za to byla i linčovaná dost na Instagramu, že si vybral prostě kostým Wednesday. A prostě, že to viděl u sestřenice, která je mu vzorem a prostě na tom frčela, tak zahlídl někde v televizi, když se na to koukali. Samozřejmě se na to nekouká, jako je to strašidelný pro mě. Jo. Já jsem se na to samozřejmě párkrát podívala, abych věděla, o co go. Takže on mi na tomhle takhle jako nějak jako ulítává, nevidí v tom nic špatného a jako nechávám ho nějak plout a nevidím ani sama na tom nic špatného. Občas i kluci řeknou, že ty brďo, jako jsou starší, tak už mají ten slovník trošku jiný, tak jdou mnohdy do toho, že prostě se takhle neoblíká, že vypadá jak buví kdo a bla, bla, bla. A je to mnohokrát jako takový jako impuls k tomu přemýšlení a to hrozně zajímavý, jo, ten jeho jako ten vývin každého toho dítěte. Takže já věřím tomu, že tam je i vidět hodně ten můj jako silný rukopis v tom, že vidí, že se líčím, vidí, že jsem žena. I když mnohdy si myslím, že úplně takovou ženou nejsem, tou jako klasickou fintící, jako že bych se líčila, že bych prostě dbala na to, abych chodila v šatech a takhle. A jemu se to prostě líbí a občas si na tom tak ujede, tak mají občas lidi, jako, že bude takový jako pan brzo bohatý. Ale je na to hrozně brzo a nechci to vůbec hodnotit. A vlastně došla jsem do takové fáze, kde opravdu člověk byl v takovým, že váhal, jestli nedělá něco špatně, ale on si to dělá sám, on si to vybírá, on si strhne prostě šaty ze sušáku. Jo? Není to, že by mu to někdo podbízel. Jo? A je to tak vlastně jako vyrovnaný a v pohodě, že na tom nevidím jako nic špatného. Takže jako to neřeším. Takže občas vezme šaty? Občas vezme šaty, je to hrozná prča, no. Akorát prostě ti kluci, starší bráchové se s tím úplně nemůžou stotožnit a neví, kam to zařadit, což úplně chápu, ale tak říkám, že mám i spoustu homosexuálních kamarádů a to nechci úplně jako jít do nějakých detailů a dělat z toho víc, než jako potřeba. Je to prostě zdravý čtyřletý kluk, který poznává svět a prostě se mu to líbí, protože u sestřenice vidí nějaký vzor, která prostě ulítává na tom se teď malovat a líčit. A myslím si, že to mnohdy nemusí být ani od té mámy, ale určitě, když se vrátíme k tomu začátku, tak si myslím, že s tím Jiříkem jsme provázaný hodně a nacítěni jsme spolu a je to hrozně prima. No a když si říkala, že ale zvládne být u babičky 2 týdny, 3 týdny, tak jaký bývají ty odloučení teda pro vás? Ale dobře, jako s těma babičkama to zvládá fakt jako super. Tak je to jedna krev a já v tom vidím to, že tam není žádný jako divný přechod, že by nebyl na někoho zvyklý. Jo? Jako jak když tam přijedu k mámě po nějaké dlouhé době, tak se tam taky cítím pořád jako dobře, protože jsem tam kdysi žila nebo prostě je to máma. Jo? Takže já si myslím, že to tak jako přenáším tu pohodu na toho Jiříka, takže on z toho úplně ten stres nemá. U druhé babičky takhle dlouho nikdy nebyl, protože oni jsou pořád ještě takový jako akční a hodně cestujou a tatínek už je taky jako starší pán, tak samozřejmě tam nemůže být Jiřík 14 dní. A tak jako, nevím, třeba by to bylo trochu jiný, jo? Tím, že jako většinou ty děti, já to tak si myslím, že to tak je, inklinujou k těm, co mají ty mámy, jo? Ty babičky, jo? Protože jste furt v tom kontaktu, ta máma je to tak navázaný. Ale jako samozřejmě není to tak, my babičky stejně obě dvě a večer se občas modlíme takhle, tak on se modlí za všechny, za babičky svoje, tak je to takový roztomilý. Já se modlíte večer? Já jsem taky měla období různý svoje životní a vlastně ta víra a takový to povídání se někam nahoru, nevím, jako, jestli to úplně jako být nějako pobožná to takhle brát, ale hrozně mi to jako pomáhlo v určitých jako krizích životních a prostě myslím si, že ten Bůh mi nějak byl nakloněn a bylo mi to nejbližší a v kostele se cítím dobře. Máme tady i slovečky, poprvé jsme byli a byl hrozně takový jako kouzelný ten kostel.
my tak otlapkáváme trošku tu krizi, která byla jako před rokem. A já ti trochu pomáhám. Jo, jo, malinko to... mi to tam jako vysuneš, tak vy jste asi před rokem měli s Petrem krizi, žili jste odděleně pár měsíců, Petr žil vlastně po boku jiný partnerky. Já myslím, že se o tom hodně napsalo, že není třeba to nějak jako už rozmazávat. Nicméně, co by mě k tomu zajímalo, tak byl tam samozřejmě ten Jiřík, který mu v té době bylo vlastně 2,5, což už není úplný mimino, který nic nevnímá. Tak jak jsi to komunikovala s ním? Hele, nějak. Já když se na to podívám teda zpětně, protože jsem tam dlouho nebyla jako emočně, když se tam teda nacítím zpátně, tak se mi teda udělala dost pořád jako divně na žaludku. Je to takový zvláštní pocit, jak kdyby ti někdo něco ukradl nebo měl znečistý svědomí nebo něco, tak je to vždycky takový divný pocit na té hrudi. S Jiříkem jsem to komunikovala, já si myslím, že právě že moc ne. Já jsem tehdy nevěděla, jak hluboko to teda ten jejich vztah může tehdy dojít. Možná jsem tomu ani chtěla věřit, možná někde tajně ve skrytu duši jsem tomu třeba takovou šanci nedávala. A tudíž jsem Jiříka nepřipravovala na jinou ženu. A byla jsem tehdy, ještě to bylo v takových fázích, kdy ten Jiřík tam nehrál takovou roli, že by úplně to bylo muselo být provázané jako s tím třetím člověkem. Takže prostě jako v tomhle jsem byla a myslím si, že se snažím vždycky být nějaká spravedlivá a hledat nějaký jako mezník, ne že jenom já sobec prostě teď trpím, tak prostě pojedeš se mnou jako tou linku, takže to ne a vždycky jsem o Petrovi mluvila jako jeho otci a s velkým respektem a tyhle ty věci jsem hodně jako řešila sama po večerech. Smutná samozřejmě, vybrečela jsem se, ale ty emoce asi cítil. Nevím, jestli jsem v pozici a jestli chci vůbec jako se ho na to ptát, jestli si to pamatuje a vůbec to v něm otvírat, protože to bylo asi nejdůležitější asi téma pro nás dva s Petrem a blbý je to, že to do toho ten Jiřík tam byl samozřejmě, byli tam i jeho kluci, byli tam i jeho dva synové, že jo? Takže tam těch a všichni ty lidi, kteří prostě jsou součástí té rodiny, jsou toho součástí, jo. Takže vlastně tyhle věci nevím a nepociťuju na Jiříkovi, že by ho to nějak ovlivnilo. Nemám jako nevidím tam nic takového. Vidím to, že to pouto máme mezi sebou silný, ale věřím, že to je pouto takový, jaký matka ze syna má mít. Jestli tohle je přidaná hodnota k tomu, může být, protože v té době on mě byl největší oporou. A vlastně, když byl takhle malý, tak vlastně jediný ten úsměv vytvářel on. Jako on byl ten, který prostě to dělal jako hezky v tom černu. Jo. Takže si myslím, že mě být, já jsem to víc jako prožívala, cítila, než si myslím, že jsem to vytvářela jemu. Ale těžko říct, třeba mi jednou řekne, že to bylo teda dost jako blbý a že si to pamatuje, ale působí na mě jako veselej, super, žádný depky, žádný jako nic v něm nevidím. Takže tomu nepřidávám až takový, jako že bych s ním měla něco řešit, nebo nedej bože s někým dalším. No ale jako věděl, že se něco děje, věděl, že třeba... Hele, to jako... Já si myslím, že jsem mu jako neříkala úplně. Já jsem mu vždycky říkala, že táta jako přijde, a když se na tatínka ptal, tak jako, že se spolu uvidí, že táta pracuje. Vlastně nemluvila jsem o tom, že spolu nejsme. A možná v nějaké emoci to mohlo cítit, jo. Bylo spoustu hovorů, které byly nepříjemné. Já jsem spoustu věcí řešila přes telefon, nebo jsem tam měla kamarádku. To dítě může spoustu mít takových těch vlivů, které já si neuvědomuju, ale on je tam musel zažívat. Takže určitě tam něco bylo, ale jak hluboce, myslím si, že si prostě jako myslela, že táta prostě někde je, pracuje a pak se někde jako vidí, protože oni se vlastně viděli, myslím, jednou za 14 dní, to bylo na víkend, takže to bylo takový, že se spolu viděli, ale no, jako jsem ráda, že je to všechno za náma, když se jako na to vzpomenu, že vlastně se takhle málo viděli v tom důležitém věku, tak je to stejně hrozně smutný. No. Já jsem ani samozřejmě nechtěla, já jsem si vůbec nedokázala představit, že by tam někde načuchávali jinou energii, než tu, kterou vytváříme my dva, nebo prostě jako já, prostě pro tu rodinu, takže v tomhle jako, to myslím, že každá žena bere těžce. No nicméně, happy end. Happy přišel end. Návrat, no. Dokonce svatba. Dokonce svatba, no. A tak já to bylo takový trošku, neříct jako nůž na krk, ale bylo to takový, že já jsem tady řekla, že už jako dost, že přece tohle to nejde. A ten Peťa byl vlastně tak jako, já si to můžu teda říct za sebe, když je to takový jako divný. Cítila jsem to v něm, že prostě on tak neví, jako vlastně, co má dělat a co je vlastně správně, že potřeboval trošku nakopnout do toho zadku a prostě jako, ať už to nějak jako nastaví, protože tím neubližoval jenom mě, ubližoval těm
lidem kolem sebe a bylo to podle mě jako dneska s odstupem času si myslím, že jako tím trpěly všechny strany, jo. Takže se to trošku celý rozhýbalo a já se taky někdy sama zpětně divím, že jsem měla, že jsem byla vlastně jako, že to tak dobrý. Já vlastně jako nechápu, že se ty křivdy dokázaly tak jako vymazat, jo. Že ty bolesti a to, jak vlastně toho člověka v tu chvíli nenávidí žádný, radši by si prostě nechtěla vůbec jako s ním komunikovat nic, tak jak to najednou dokáže být takhle, jo? Jak si to prostě ta hlava dokáže racionálně opravdu tak nastavit, že zpátky miluje toho člověka, tak jako ho miloval třeba na tom začátku, že tomu opravdu začal věřit a je to hrozně zajímavý a já jsem za to hrozně ráda, že to tak je. Ale to je hodně o tobě, to takhle jako každý jo, jako jo. To musí být ty, že jsi no to ano, řekla ano. A že jsi já dokázala to opravdu, překročit. Já jsem si to opravdu jako nastavila tak, že hele, nebudem se v tom zpátky pitvat. Já jsem teda i, já mám teda i psycholožku výbornou, se kterou jsem samozřejmě tomuhle věnovala více jako terapii a myslím si, že to je jako vhodný. A opravdu tyhle ty věci musíš odstřihnout, jo. Nezabývat se tím, co bylo, což je hrozně těžký. V těch začátcích, jo. Sednete, něco ti to vyvolá a co je první, kopneš do toho partnera s tím, že začneš. Ty si vlastně jako cíleně trošku ubližuješ, protože ty i víš, jaká bude ta reakce, co ti na to odpoví, jo. Takže ty se vlastně sama jako v tom utápíš a tam tom prostě musíš udělat razantní, když víš, že v tom chceš pokračovat a že chceš tomu vztahu dát naději, musíš to prostě odstřihnout. Musíš si to nastavit v té hlavě, že jestli to má nějaké pokračování mít, tak tyhle ty věci musíš jako oddělit. Jo, nemohla bys si s ním normálně fungovat, nemohla bys dělat nic, protože bys furt myslela nad tím, jak to dělá s jinou holkou, jak se dělalo tamto s jinou holkou. Prostě měla bys hlavu jak balón a když se ti to podaří, což si myslím, že se mi podařilo to odstřihnout, tak je to prostě něco jako zázračného a buď to přesně se stane, že to dokážeš odstřihnout, anebo to nedokážeš a ten vztah prostě nevydrží. Což se samozřejmě vždycky může stát a já si myslím, že tohle jsme překonali a že ten rok byl takový samozřejmě zkušební. A že bylo velmi dobře zkušební, že bylo velmi dobrý. A že si myslím, že to byla taková škola i pro něj, i pro mě, kterou jsem vlastně v životě nedostala, abych si sáhla na tak jako zvláštní svoje dno, svých jako rezerv, svých hodnot, ten žebříček se ti úplně otočí a je to k nezaplacení. Je hrozný postupem času, že se musí stát taková věc, ale díky té věci já jsem prostě našla spoustu svých kvalit a věcí a zapracovala jsem na různých věcech, tak jsem myslela, že kde mám je slabší a prostě stal se o mě, ze mě jako o level vyšší jako úroveň člověka, kterou jsem sobě našla pro sebe. A to je k nezaplacení, jo. To mě občas nad tím dojímá, že vlastně já jsem si díky tomuhle prostě došla jako samozřejmě do svého jádra, do svých věcí, proč lidi odpouští, proč se to má dělat, jestli se to má dělat. Bylo hrozně moc otázek, na které já jsem si vlastně díky tomuhle téhle hruze jako mohla vyřešit, vyčistit i svoje nějaké dětství, vztahy prostě s rodinou a všechno a i tohle bylo doprovázený jako tou Anetou a vším a je to hrozně jako zajímavé, jak se to pročistí, jak vlastně jako mám pocit, že takový jako hrozně si pročistíš sebe jako. Jsem kvalitnější a mnohem víc si sebe vážím. No, jako za mě to je celý obdivuhodný. Za prvý teda hlavně z tvýho pohledu za mě, že to zvládneš takhle jako... Já jsem taky ale sama z toho překvapená, že se to stalo, jo. Ale je to možná i nějakou jako zralostí. Možná i ta ženská už došla do nějakého stádia pochopení, kdy a co je důležitý v tom životě, jaký věci jsou důležitý. A za další, jako ten chlap o mě bojoval. Jako on, kdyby tohle jako nedělal, tak by to byl taky velký jako signál k tomu, že to nebude fungovat. Jo? On se fakt jako snažil, udělal proto, dá se říct, potom jako hodně věcí. A to se taky jinak jako odpouští, když prostě... jo. Je to takový balíček všeho. Jako já jsem taky na tom začátku nevěděla, jaký to bude, že si když se vezmem, že se to přece nic nevyřeší. A ono se to tak nějak jako řešilo postupně a vyřešilo. Nebo myslím si, že jo, že prostě jako krize nějakou dobu trvá, tohle teda byla velká krize. Opravdu nepřeju nikomu, ale jako sakravensky jako pozbírala vlastně ty největší profity toho. Ale ty věci se takhle, jako ono to zní klišovitě, ale ty věci se takhle dějou. Ty největší srance s proměnutím tě prostě vytvoří z tebe prostě takový jako diamantík.
No vypadáte velmi spokojeně spolu, teda jo, takhle. Jo. I dneska, když jsem vás tady viděla na Instagramu samozřejmě, ale Instagram, pojďme si jasně, říct, že to není jasně. Úplný obrázek vždycky 100% toho, co je ve skutečnosti. Ano, Kytka je tam takhle, počkej, podívej se, to nechce nám trošku to upravit. Ano, ano, trošku ano. To přibarvujeme, je to pravda. I když se snažíme tu realitu dávat takhle, jako takhle, tak je to nepřenosný, ten nějaký pocit. Takže jo, já si to taky myslím, já to beru jako automatickou věc a samozřejmě tyhle ty reakce jsou dost, já vlastně je nikdy nečekám, ale vždycky je to takový, to byste fakt jako v pohodě, to je jako fakt dobrý, jako, že to jako, no a, tak jako jsem za to ráda, já si to už, já už to nějak nevnímám, ale jsem za tohle ráda, když mi to, nejseš první, my tady moc lidí jako nemýváme, jako máme tady fakt nejbližší, co tady přijedou, takže se to moc nestává, když se to stane, tak je to většinou takhle, to hrozně milý. Samozřejmě tam přišla i spousta spekulací o nějakém těhotenství, který teda teď vidíme, že těhotná jsi, nebyla si nebo nebyla, teď nebyla. Nejseš. Nevypadáš minimálně. Ne. A když umíme to zakrýt pořád. Ano, ale je to pro tebe ještě téma? Hele, je to pořád pro mě téma. Je to pořád pro mě téma a jsem taková, jsem mnohdy taková, že mě tak pohltí mě taková touha ještě to dítě mít. Pak mě to zase tak jako, tak se to někde odvalí pryč. Jako ten Jiřík vyrostl. Je z něho teď hrozný parťák a je to hrozně prima. A já jsem hrozně šťastná za to, že mu to můžu dopřávat. Plnou tu maminku, plnýho tátu. A prostě to dělení o ty děti, já jsem ze tří dětí a já si myslím, že to tam mnohdy jde cítit. Když se ta matka samozřejmě snaží a tu lásku by rozdala prostě do všech dětí a je to nepřenosný a je to prostě takhle to je, že ty maminky prostě to je, ta láska je vesmírná a prostě pro všechny, tak já si prostě myslím, že to úplně není pravda, že ta máma je taky jenom jedna a že tu lásku jako rozdá, ale ty věci, které jsou zatím jako v rámci jako údržby dvou dětí, sama víš, je to velmi náročný a já si prostě myslím, že Jiřík je ve fázi možná, že mu to i dlužím za to, co si musel prožít, tak mám někde takovou jako kontrolku, že je to skvělý, jak to je a že prostě nechci prostě mu tady teď dávat bráchu nebo segru, aby mu narušili to, co on si teď vytváří a má to prostě jako krásný. Jo. Protože si myslím, že tak to je, že ta maminka, to dítě jde vždycky trochu na druhou kolej. I když se snaží dělat co nejvíc a trhá si srdce na všechny strany a samozřejmě s velkou samozřejmostí, tak prostě to tady nikdy není. Takže myslím si, že to tomu Jiříkovi dlužím a prostě je to takový nějaký přirozený jev a jestli bude dítě a bude, jak se tomu říká, vůle boží, to, tak to nějak bude a budeme zdraví, tak samozřejmě to dítě tady přivítáme, ale není to úplně tak, že bych, jako jsme si řekli, budeme teď pracovat na miminku, já nevím, jak se to říká, bychom na to měli nějak někdy někdo přijít na to, že jo, pracujeme na tom, no to je hrozný to slovo, to znáš, že spousta lidí se na to ptá. Takže nepracujeme na miminku momentálně. A jsme i takový, že praktičtí, tak si taky říkám, Petě má dva syny, Jiřík není úplně sám, má dva sourozence, samozřejmě jsou starší, ale já prostě to teď momentálně cítím takhle. Ale samozřejmě jsou dveře otevřené, kdyby taková nějaká Aňuška nebo Maruška tady chtěla k nám, tak je tady vítána samozřejmě, ale jako momentálně z takového pracovního hlediska tohle, já jsem se zase ráda, že jsem se nadechla, můžu zase něco tvořit, něco dělat, chodit si na přehlídku, jít si s holkama na večeři, prostě najednou je to všechno jiný. Ano, musím si teď představit, že i po té krizi partnerské a všechno, že bych teď měla dítě a zavřela se doma, jo, je to přece jenom, taky to musí mít nějaký, prostě když má člověk možnost té volby, tak to musí mít trošku nějaké načasování. Což si myslím, že byla potřeba trošku zapracovat na nás, na tom vztahu, jaký to má do budoucna existenci, jestli má, nemá. Bylo to všechno risk, sami jsme nevěděli. A je to všechno prima, tak třeba se to stane. Aniuška, Maruška, nějaká holčička, veď by tady... Hele, holčička, tak myslím si, že by měla to rozseknout ty kluky, jo. Tak jde na nich vidět hodně ta klučičí energie. Myslím si, že i jako klukovi, jako Peťovi, jako jedináčkovi měl ten ženský element maminku, tak by to mohlo trošku změkčit takovou tu svoji rázovitost, kterou by mám já z Ostravy, ale on v tom má taky vůči tomu projevu, vůči těm ženám je takový jako tvrdělácký. I když je velmi galantní a gentlemanský, tak si myslím, že ta holka by ho tak jako obměkčila. Tatínku, to by bylo by to něco jiného, co v životě nezažil. Myslím si, že by to bylo zajímavý. Ale nechci brát dítě jako nějakou experiment. Jako. A on Jiřík občas oblíkne ty šaty, namaluje se, ne? Hodí řasenku. Ježiš, to bylo téma, to bylo hrozně. Jiříček si se mnou sedl na schody, je to teda
je to teda díl, jo, je to třeba měsíc zpátky, a sedl si a přišel za mnou a měl ty šaty, jo, měl ty šaty na sobě. Já jsem tak jako na něho koukala, ale vlastně s takovou nějakou, jak to říct, až takovou pokorou k tomu, jak on je vlastně šťastný, jak to musí skrývat, jo. A vlastně se tak na mě koukal a říká, maminko, já vím, tatínek moc nemá rád ty holky, proto nemá rád ty šaty, když si oblíkám. Ale až tatínek jednou umře, tak já si ty šaty moc budu vzít jako na sebe, budu moc nosit. Tam seděl, teď ten Peťa, protože on má tamhle naproti, je takový jako domeček a on se tam pracuje, on to slyšel. Jo. Řekl mi to teda až později, že to slyšel, že se do té konverzace jako neto, ale to bylo ti tak plný, jo. Tak malinký chlapeček. Vlastně já jsem si v tu chvíli jako uvědomila, že on je v pozici toho, že mu něco zakazujem, a to bylo prostě hrozný průser, tak jsem si řekla, kašlu na to, nebudu prostě tady vůbec, já to vlastně ani moc nedělám, ale kluci to občas udělají, jsi trapné, sundej to a blabla. Je to nějaký jako takový jako jo, do toho samozřejmě klukům říkám, hele, jak je trapné, i kdyby to v jednom životě takhle nějak bylo a jemu se cokoliv líbá, má spoustu homosexuálních kamarádů v životě, takové věci neříkejte. To jsou taky jako jo, a to jsou věci, které jsou mezi náma, říkáme si je doma, prostě jo. Jo, musí se na ten pohled, se musíme dívat víc jako z výšky, jo. Takže jsem byla z toho teda dost rozsekaná, tím musím říct, jo. Že prostě, co on má? On má primárně, že je pro hračky, pro nějakou pohádku večer, to jsou jeho, to je svět, vesmír jeho, jo, největší, ne? Naše různé jako strasti, zaplatit složenky, různé věci udělat. Pro něho jsou tyhle věci, pro něho největší radosti jsou, že si ráno prostě pohraje s panáčkama, nebo si, ale má to vyrovnaný, hraje si s panáčkama, hraje si s panenkama, ale ulítává si prostě, líbí se mu to oblíknout si. A on si venku hraje na sněhurku, no, jako na ten příběh, on je ta sněhurka a prostě, no, tak to byl takový takový jako dojemný jako příběh, to, když jsem si řekla, hele, a už se na to nebudu dívat nijak. On se prostě vyvíjí, nikdo nikam netlačí a jestli se mu líbí šaty nebo se mu líbí prostě cokoliv, tak hele, je to tady. Ty jsi říkala o těch hračkách, viď, že jste měli takovou hezkou scénku v obchodě minule. Ježiš, to bylo hrozný taky. A to taky, to tak, myslím, že jste tak pozbírali emočně, jo. To bylo zase měsíc zpátky, to bylo v Lidlu, no. Tak ty by vás mohli sponzorovat. Ano, v Lidlu, výborný obchod, ano, kde se může stát trošku nepříjemná situace. Tam si může teda stát hodně nepříjemná situace. A to bylo, byly tam kostky, obyčejně takový jako produkt, to všichni známe, byly do jednoho roku. Tím, že jsem byla zaneprázdněna svou hlavou, jestli koupím tam vepřový maso nebo hovězí, tak jsem mu kývla na to, že teda kostičky OK, takže se tam hodil kostičky. U pokladny jsem začala zjišťovat, že kostičky jsou do jednoho roku. Do toho říkám, Jiříku, tohle je pro malé děti, tohle to brát fakt nebudem. On už asi natěšenej za celou tu dobu, co teda jsem nakupovala, tak si vymyslel nějaký příběh s kostkama, Bůh ví co, jo, jsem mu tam v té hlavě mohlo jako... A prostě záchvat, jo, ale to byl takový záchvat, začala řvát, liskla mě do tváře, do toho tam přišla paní, říká Jiříčku, takže jsem pochopila, že nás teda jako znají, že nás poznali, že Jiříka poznají, Jiřík úplně rudou hlavu, prostě řval tam a ještě snad i řekl, že nás nenávidí a že chce ty kostečky. A úplně on už nedokázal ani řvát, jak jsem mu zase kával ten hlas, jsem ho tak nikdy neviděla, takže já jsem dělala, že nic, do toho mi v hlavě, jo, do toho Peťa přišel, že co se jako děje. Že tohle říkám nic, dobrý děl, jako že je kástička, já řval tam hrozně, no nic, no nechali se ho vyvstekat a potom prostě, jako bylo to fakt jako nepříjemný, já jsem se teda dostala do fáze, kdy jsem se klepala, každý čekal, co udělám, jestli mu lisknu, nebo jestli s ním zatřepu, podle mě jako se vybízelo jako, ale to, co se bude dít, jsme všichni čekáme prostě, co uděláš. Já jsem samozřejmě neudělala nic, jako bych udělala, i kdyby tam ty lidi nebyli, ale prostě jako ovlivňuje tě to, jo. Najednou tam prostě jsou ty lidi a jo, ještě ti řeknou, že tě poznají, někam si tě škatulkou, je ti to dost nepříjemný. Jo, do toho ten užvaný Jiřík, prostě zmácená matka, no a... Ale potom seděla v autě a jsem mu říkala, že se mi to teda hrozně nelíbilo, že mi to ublížilo a že mě teda mrzí, že mě takhle jako i před lidma, ale že prostě jako, že já jsem to ještě byla taková citlivá dost, jako, že moji duši jako tím jako ublížil, že prostě takhle fyzicky mě bouchnout, že mě to fakt jako mrzí, že nevím, co jsem udělala tak hroznýho, že určitě kostičky za to jako, no, tak stojí, nestojí, hele, v jeho hlavě asi stojí. Takže jsem taky nad tím mohla zapřemýšlet trochu jinak, takže i já se učím. Ale v autě potom seděla a říká, maminko, prostě, abych se ti chtěla omluvit, já tě mám tak rád a prostě, že o tom mrzí, tak já samozřejmě... Peťa taky, zaleskly se mu oči, víš, tak jsme tak byli oba dva z toho na měko, no, takže jako tyhle situace se asi stávají a u nich je to omluvitelný, no. Já si nepředstavím, že to stalo mně, co by se stalo? Co by mi kdo udělal? Kdo by mě zavolal sanitku asi?
No, nevím, tak ty situace máme, taky se asi do nich dostáváme, ale trošku... Ale jako... ne takovým způsobem, jako... V tom myslí pracovat, oni prostě tu emoční stránku nemají tak vyvinutou. No vidíš, no, tak prostě tak to je, no. A udělala bys teďka něco jinak v té situaci tam? Hele, asi ne. Snažila bych se mít menší nákup a rychle být pryč. Jo, že to bylo hrozně dlouhý, než ona to tam napípala, ještě mi přišlo, že to trvá prostě hodinu a on tam fakt jako řval, bylo to fakt jako dlouhý. Takže to bych zrychlila, určitě bych nechala tam vozík a šla bych s ním do auta rovnou. To by bylo asi lepší, ale jo, tak měla to tak být, hele, měla to tak být, měli jsme si to prožít, já aspoň vím, jak se na to trochu připravila, asi ho nechat bejt, no. Nechat ho být, ať se vyvsteká a přesně jako věděl, že tam jsem, nebyla jsem na něho hnusná. Jako já jsem si tak říkala, co by pomohlo asi mě, asi klid. Jako nepotřebovala bych asi, aby po mně začala máma řvát a řešila tam sebe, jak to vypadá nebo nevypadá. Jo? Takže asi bych tu chvíli prostě v té smutné fázi, asi bych chtěla, aby mě nechaj bejt. No. Nechaj bejt a až budu chtít, tak já bych přišla. No. Tak bylo. Takže on to udělal, vlastně jsme to oba udělali správně. A ty jsi mi ještě říká, jaký je Jiřík? Mně se tak jako líbilo, jak jsi mi ho popisovala předtím. Jo tak, no to vidíš, to už nevím, jestli to řeknu takhle správně, ale Jiřík, no, tak je to, já mám pocit, že žádné ty krizi se na něm nepodepsaly, že to je takový jako zdravý kluk, že prostě zajímají ho ostatní lidi, je takový citlivý a ono se to těžko hodnotí, jako víš, že to jsem jeho maminka, ale prostě jako... Je to hezký. Já si myslím, že ty pochvaly nedávám tak často a když, tak jsou většinou oprávněny a on je fakt tak jako má to vyrovnaný. Umí být prostě jako rebel, ale pak to dokáže prostě nějak jako zahasit a je to hrozně takový jako hezký. Jako hrozně hezky se na to celý na ten jeho vývoj kouká, jak se chová k lidem, pěkně umí pozdravit, ví, že ty věci jsou prostě fajn, umí být férovej, rozdělí se prostě, je to takovej... Jako, no, až mě to teď dojímá, že je to takový jako zlato, no. Je to prostě jako, to jako, povedl se, že prostě na něm nejsou jako znát takovýhle ty hrůzy prostě z těch vztahů a různý jako nějaký mindráky rodičů. Prostě myslím si, že to je i ukázka toho, že jsme celkem takový jako zdraví, vyrovnaní lidi, i když prostě se staly tyhle ty krize, tak je důležitý se s tím nějak vyrovnat a daří se nám to a neudělalo to na něm nějaký těžký šrám. Jako udělá to možná ta mucha na tobě. Každopádně nás taky tady přivítal, úplně na schody přišel, hned nás pozdravil. Jo, já jsem ještě se převlíkal, takže jsem, no, tak je takový. A on říkal, můžu se podívat na ty tvoje dvě kamarádky, můžu se podívat. Takže jako se podívat, jestli nebudu mít šaty asi. Nepochválil mi. No, tak... třeba pak řekne tobě. Ale pak řekne mě. Ale díky moc, bylo to strašně fajn, díky za upřímnost, to je vždycky osvěžující. Děkujeme, že jsi byla naším hostem. Já taky děkuju. A my se zase budeme těšit za 14 dní u dalšího rozhovoru s mámi sobě. Čau.